Zdravím všechny milovníky a milovnice fantasy. Mé jméno je Drake a dneska vám přečtu druhou kapitolu naší knížky, kterou píšeme společně s Jendalem 99 z našeho druhého kanálu Czech X Crafters, na který budu rád, když také dáte odběr. Takže druhá kapitola, hledání deníku. Druhý den ráno se vydali za hledáním deníku. V Jernově ulici stály dva opuštěné domy. Nejdříve navštívili ten druhý napravo. Pomalu scházeli po temném schodišti do sklepa. Zdi byly vlhké a celé od krve. Schody klouzaly. Když konečně dorazili na dno sklepení, zjistili, že sklepy jsou obrovské a rozvětvené do mnoha chodeb. Vydali se za nosem, až přišli na křižovatku, ze které vedly dvě chodby. Clint zůstal na místě, Teris a Zack se vydali jeden vpravo a druhý vlevo na průzkum chodeb. Po chvíli zaslechl Clint z pravé strany řev a z druhé strany křik. Když se stačil vzpamatovat, stáli oba dva vedle něho a klepali se strachy. Daris začal třaslavým hlasem vyprávět, že narazil na obří hromadu kostí a za ní se něco pohybovalo. K tomu Zack dodal, že to samé viděl on. Clintovi došlo, že se chodby setkaly a elfové se vlastně lekli jeden druhého. Na zemi žádný sedmihranný kámen nebyl a ke všemu se sklepením začaly rozléhat podivné zvuky a tak raději utekli. Přešli ulici a vstoupili do druhého prázdného domu nalevo. Byl opravdu velmi rozbořen a proto jen déle trvalo, než našli vchod do sklepení. Nakonec ho našli, ale nemuseli scházet dlouhé schody, protože se pod nimi prolomila podlaha a oni do sklepa spadli. Clint se rychle zvedl a pomohl kamarádům na nohy. Naštěstí se nikomu nic nestalo, ale Darisovi se rozbila svítilna. Když dopadla, ještě naposledy zableskla a jen díky tomu našli sedmihranný kámen. V místnosti ale nevedla žádná chodba. Vyňali tedy Kardisův deník ze země a začali volat o pomoc. Zanedlouho přišla stráž a s jejich pomocí vylezli ven na ulici, kde se znovu rozešli domů. Deník si nechal Glyn a přes noc ho přeložil a napsal na papír v řeči elfů. Druhý den se sešli znovu a Glyn jim řekl, že celý deník je u různých zemích a Kardisových výpravách do nich. Obsal jsem vám jen jednu povídku o zemi Gmalus, ke které se váže pověst o diamantové skále, kde je ukryto vejce ledového draka. Ten, kdo rozluští kouzlo a oživí draka, tak tomu bude drak sloužit a díky němu vyhraje všechny války. Do této země se Kardis před mnoha lety vydal zpět, aby zachránil lid elfů a zrungů, neboť zjistil, že se monstra chystají zaútočit znovu a s větší silou. Na konci deníku je mapka cesty, kterou jsem ještě nestačil rozluštit. V chvíli Zacka napadlo zkusit přiložit sedmihranný kámen na mapu a hned bylo jasno, kudy jít. Domluvili se, že se ještě dnes setkají s připravenými věcmi a že se poté vydají na cestu. A tím končí druhá kapitola. Takže pokud se vám to líbilo, určitě dejte like a odběr. A pokud jste zvědaví, jak to bude pokračovat, tak se těšte na další díl třetí kapitolou, která se jmenuje Cesta do země Gmalus. Takže já se s váma loučím a drakům zdar.